tohleto je, tady to video se jmenuje 1 pixel versus 8 pixelů versus 16 pixelů versus 64 pixelů versus 256 pixelů versus 512 pixelů textur. Takže lidi, děkuji za video kanálu Tommy a my jdeme na video. Taky to vypadá docela divně. 8 pixelů je trošku lepší. Už to vypadá jako Minecraft. Už to vypadá jako Minecraft, tady to už možná bude Minecraft. Jo, tohle už je Minecraft. Oh yeah. Tohle je vylepšený Minecraft. Kusí. 256. To je Lego Minecraft. Ty vuku. To je podle reality. To je hodně realistický, tady ten Minecraft. Takže u tohohle videa už je konec, vybuchuje jako fyzik. Takže asi zatím víte co. Čau. Čau. Počkat. Čau.